Ahoj děti, na straně označené OU, EU2 se pustíme do čtvrtého cvičení, které stoprocentně zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, vypracujte a vraťte se, porovnáme řešení. Máte hotovo. Bez čtení zadání byste to nezvládli, takže jste si určitě přečetli nakresli auto. Někdo se možná zhrozil, že auto nakreslit neumí, tak já vám ukážu, že to není nic obtížného. Hele, stačí. Jeden kruh, druhý kruh, rovná přerušovaná čára, a potom taková křivá čára jako kapota. Tak, takhle. No a nějaké to okno, třeba takhle. A ještě možná světla, abychom věděli, na kterou stranu to jede. Tak, jednoduché auto. Vy ho máte barevnější a lepší, já vím. Ale pro ty, kteří umí kreslit tak dobře jako já, to znamená nemoc dobře, je tohle to možná námět, jak to auto lehce nakreslit. Zvládli jsme kreslení auta.